Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor a neb investovat může opravdu každý. V dnešním takovém atypickém videu bych se chtěl podívat zpátky do minulosti, podívat se na to, co to byl zlatý standard, v čem byl dobrý, v čem byl špatný a proč se v určitém roce, v roce 1971 od zlatého standardu upustilo. A rozhodně k tomuto tématu vám chci doporučit dva velice dobré dokumenty, co se týká historie zlata a potom v budoucnu tedy v druhém dílu i to, jak se zlatem v současné době může obchodovat. Je potom i další díl o stříbře, na to už se potom můžete podívat. Já bych vám tedy chtěl ukázat ten film, ve kterém se podíváte a zjistíte, co to vlastně byl zlatý standard, čemu byl dobrý, proč se od něho upustilo a tak dále a tak dále. Rozhodně vám doporučuji sledovat i partnera dnešního videa, investiční platformu Bullios, kde je plno zajímavých informací, co se týká světa investic. Pokud se vám toto video bude líbit, tak nezapomeňte dát like. Pokud ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr a půjdeme na dnešní video. Jako první se podíváme na krátký úryvek z toho, jak vlastně skončil zlatý standard, co to vlastně byl zlatý standard a co v současné době určité vlády, které právě bojují proti Americe, proti dolaru, v současné době chtějí udělat a založit skupinu, kde bude nová měna, aby bojovali proti nadvládě amerického dolaru. Takže jdeme na to. Otázka zní, proč? Co to vlastně byl zlatý standard? A proč myšlenka jeho znovu nastolení rozmíchává vášně v chodbách vlád a centrálních bank? We must protect the position of the American dollar as a pillar of monetary stability around the world. World's largest oil producer, Saudi Arabia, is reportedly asking to join BRICS. BRICS. Teď bych vám chtěl ukázat název dokumentu, který jsem před chvilkou ukázal, minimálně jeho část. Podíváme se ještě na další úryvky z tohoto dokumentu, který se jmenuje Zlato dějiny jedné posedlosti. Tento dokument se dělí na dva díly, tedy v prvním díle se díváme na historii, kde vlastně začalo zlato jako platidlo a tak dále, jak vlastně vznikl zlatý standard, co to byl zlatý standard, potom jak zanikl, proč musel zaniknout zlatý standard a například to, že minimálně se čekalo to, že zlatý standard se opustí pouze na určitou dobu a potom se zpátky k němu vrátíme, což jsem vlastně nevěděl ani já. Takže rozhodně doporučuji si tento dokument poslechnout, pokud budete mít chviličku času a pokud byste měli zájem jako alternativu investice do drahých kovů, jako je zlato, stříbro, případně další platina nebo nějaké kryptoměny, tak vám můžu doporučit minimálně na zlato, stříbro, případně další drahé kovy skvělého obchodníka platformu Golden Gate, kterou využívám já. Dole pod videem mám odkaz, zvací odkaz, kde vy si budete moci přes tento odkaz nakoupit, dostat se do e-shopu této skvělé stránky. Můžete si samozřejmě založit i svůj investiční účet a do komodit si spořit, spořící účet, kde budete třeba investovat nebo pravidelně posílat jenom 500, až se vám daná investice naplní, budete chtít třeba jednu stříbrnou minci, tak potom se vám vlastně obchod provede a vy si minci můžete nechat poslat domů nebo si ji vyzvednete na nějakém odběrném místě. Takže rozhodně doporučuji, jelikož tuto platformu nebo ten e-shop tohoto obchodníka využívám i já, tak dole pod videem máte zvací odkaz. Já pokud za určitou částku nakoupíte, musí to být ale větší částka, vy klidně nakupujte po menší částce, tak já z toho získám samozřejmě nějaký benefit, získám z toho nějakou malou jednouncovou stříbrnou mincičku, jestli říkám správně. Co se týká stříbra, to je bohužel zatíženo DPH, zlato tedy není, to je i investiční drahý kov, takže bohužel, co se týká stříbra, tam platíme tedy navíc k ceně tržní ještě DPH. Samozřejmě pro tyto fyzické kovy je tam i nějaká přirážka v porovnání s tím, jaká je cena zlata a stříbra na grafu, který můžete vidět na
forexovém obchodování obecně komodit, takže samozřejmě, aby ten spread mezi tím cenou, která je na burze a cenou fyzického kovu byla co nejnižší, je nejlepší nakoupit co největší slitek nebo minci. Samozřejmě někdy je to problém, ale i tak je rozhodně dobré mít nejenom ve svém portfoliu ETF, co se týká navázání na cenu zlata, případně stříbra, taky někde zakopané nebo schované v trezoru zlato, stříbro, buď zlatou cihličku, nebo minci, nebo stříbrnou, případně zlatou cihličku. Takže pokud byste měli zájem, tak rozhodně můžete využít odkaz pod videem a rozhodně doporučuji minimálně jako malou část svého portfolia do buď zlata nebo stříbra zainvestovat. A my se teďka už podíváme a budeme pokračovat dál, a to právě tím dokumentem nebo minimálně částí dokumentu, o kterém jsem se už zmiňoval, zlato dějiny jedné posedlosti, kde se podíváme na to, jak vlastně a proč vznikl zlatý standard, proč zanikl a tak dále a tak dále. Takže rozhodně poslouchejte nebo dívejte se na toto video i dále. Od roku 1836 do roku 1913 jsme neměli žádnou centrální banku. A přitom to bylo jedno z období největší prosperity v historii světa, nebo minimálně Spojených států. Šlo o věk vynálezů, telefon, letadlo, rádio, fonograf, rozvoj elektrizace, zvýšení výroby, rozvoj průmyslu. Amerika neuvěřitelně prosperovala i bez centrální banky. Systém zlatého standardu byl dobrovolný. Většina států ho přijala, protože to bylo v jejich zájmu. Stačilo pouze natisknout peníze, které byly směnitelné za zlato v pevně daném poměru. Vyhlásíte to jako zásadu, kterou daný stát hodlá dodržovat. Pokud máte velké množství měn, které jsou ve fixním poměru směnitelné za zlato, znamená to, že jsou v pevně daném poměru směnitelné i mezi sebou. A tak svět fungoval. Pokud jste hospodařili s obchodním deficitem, museli jste za něj zaplatit zlatem. Co se stalo, když jste museli platit zlatem a snižovali tak svou zásobu peněz? Nastala deflace. Ceny i mzdy šly dolů a díky tomu jste byli konkurenceschopnější. A pak se najednou stanete hlavním dodavatelem a dostanete se do obchodního přebytku. Pokud jste vykazovali obchodní přebytek a do země přitékalo velké množství zlata, vaše zásoba peněz rostla a nastala inflace. Ceny se zvýšily, systém se sám vyrovnával. Zlatý standard byl metodou, která pomohla politickým třídám a voličům uvědomit si skutečnost, že ekonomika nefunguje na bázi jednoduché aritmetiky. V několika případech systém zlatého standardu selhal. Nikdy se tak ale nestalo kvůli němu samotnému, ale vždy k tomu došlo kvůli zásahu politiků, kteří zásady tohoto systému porušili. Zlatý standard nefungoval, protože neumožňoval, aby ti, co utrácejí, rozkradli peníze těch, co šetřili. Politici v tom hráli samozřejmě zásadní roli. Nemohl by fungovat ani dnes, protože politická garnitura nechce, aby cokoliv omezovalo její moc. 15. srpna 1971 odjel Richard Nixon do Camp Davidu s týmem svých ekonomických poradců. V místnosti bylo tehdy 5 mužů. Paul Volcker, tehdejší náměstek ministra financí, Arthur Barnes, předseda Fedu, ministr financí John Connelly, prezident Nixon a 5. muž, jehož totožnost jsem mnoho let neznal a nemohl se mi odhalit. Nakonec se ukázalo, že šlo o mého přítele Kenneta Dema, emeritního děkana právnické fakulty Chicagské univerzity. Měl jsem možnost mluvit se dvěma muži z oné pětice, Volkrem a Demem. Oba dva mi řekli to samé. Věřili, že se jedná o dočasné opatření. Jak jsme slyšeli z výňatku z dokumentu, tak ukončení zlatého standardu mělo být pouze dočasné. Upřímně to jsem vůbec netušil. Vypadá to, že to měl být takový experiment ze strany právě americké vlády a pana prezidenta Nixona. Rozhodně doporučuji se podívat na celý dokument. My se zde podíváme opět na graf právě ceny rajčatové omáčky, kde právě
Zrušení tedy zlatého standardu bylo v roce 1971 a tady vidíme právě ten nárůst ceny právě této rajčatové omáčky přibližně od tohoto data, kde tedy od roku 1895 se cena pohybovala přibližně ve stejný mezi přibližně nějaká desetina nebo tedy 10 centů z dolaru, ale potom po odtržení právě zlata od dolaru, tedy od měny dolaru, vidíme opravdu vysoký nárůst ceny této rajčatové polévky až právě k ceně někde nějakých 90 centů, možná na maximech někde i nějaký dolar za právě jednu plechovku této polévky. Velice pěkně to na svých přednáškách vysvětlují právě ze společnosti Golden Gate, kde právě pan Brávník, toho můžete vidět zde, má dvě prezentace. Jedna je na téma dům, který postavil Stříbro, toto je nejnovější 12.4.2023, nebo druhý vlastně typ přednášky je zlato sazby inflace, ten nevím, kdy zase bude pokračovat, takže rozhodně, pokud budete mít zájem poslechnout si, vidíte, skoro dvouhodinová přednáška, potom i na konci nějaké dotazy 12.4., takže v polovině měsíce dubna. Co se týká zlata a stříbra, co se týká držení opravdu fyzické komodity, myslím si, že je to lepší, než mít pouze papírová aktiva prostřednictvím například ETF kopírující cenu zlata a stříbra. Já samozřejmě i to papírové aktivum chci mít, protože to můžu dříve, rychleji zlikvidnit, vyměnit za nějakou fiat měnu, například za dolary, a potom provést nějaký rebalance svého portfolia právě opět do nějakých tříd aktiv, které budou třeba na tom špatně, jako například akcie. A potom zase naopak, když se bude dařit akciím, nebude se dařit komoditám, tak rozhodně velice rád bych přikoupil nejenom prostřednictvím ETF, ale hlavně fyzickým držením, fyzickým kovem zlato, stříbro, teď tedy nově vlastně nakupují kryptoměny, v tomto případě Bitcoin pravidelně. Skvělou knížku má Mike Maloney o zlatu a stříbru, jak investovat vlastně do zlata a stříbra, a Mike Maloney je jedním právě s tím asi největším zastáncem právě investování do zlata a stříbra. Ve svých videích on ukazuje svůj velký sklad, kde má opravdu plno cihliček zlata, možná i minci, já jsem viděl tady jenom cihličky, taková veliká hala, kde má prostě stříbrné cihličky, co jsem tady viděl. Samozřejmě další je například Robert Kiyosaki, který tedy k tomu ještě doplňuje i kryptoměnu Bitcoin, kde tedy Mike Maloney vytvořil novou knížku o zlaté horečce, vlastně knížka z začátku roku 2023, která vám vyrazí dech, jak je popsáno zde v článku, kde tedy on očekává, že opravdu nastává čas komodit. Já si nemyslím, že pouze zlata, myslím si, že i stříbra, i když je to průmyslový kov a je zatížen bohužel u nás sazbou DPH, ale i obecně vlastně ve světě, tak si myslím, že stříbro opravdu je potřebné do mnoha produktů. Je opravdu, jak říká pan Brávník ve své přednášce, můžete si poslechnout, není jenom klasicky v nějakých technologiích, jako mobil a tak dále, ale dokonce i v položkách, její flécích, potřebujete ho na filtraci vody a tak dále a tak dále. Mezinárodní cena zlata v únoru klesla, toto je článek tedy z února, je tedy hodně starší, ale i tak stále jsou tam tedy důležité informace. Mike Maloney věří, že faktory podporující býčí trh na komoditách jsou mnohem silnější než v roce 1980, vlastně částečně po otržení od zlatého standardu. Na zlato lze také pohlížet jako na pojištění dedolarizace v případě slabšího dolaru. Právě z toho důvodu, kdyby opravdu dolar ztratil tu funkci prostě toho top hráče, co se týká měny, centrální měny, za kterou se vlastně nakupuje všechno, jako je ropa, nebo na kterou se přeceňuje všechno, ropa, zlato, vlastně všechno, obiloviny,
a tak dále, což právě skupina, jak jsme viděli, skupina BRICS se snaží právě zrušit, nebo tedy tu jeho vevodící pozici minimálně snížit. Kdy tedy během právě začátku roku 2023 právě nám cena zlata velice pěkně vyrostla z minim, protože jsme tady měli samozřejmě minimálně nějakou krátkou bankovní recesi. Uvidíme, kam až půjde. Jsme na nějaký v současné době kolem hranice 2000 dolarů. Rally, která vám vyrazí dek, to právě říká Mike Maloney, který vlastně je zakladatel stránky goldsilver.com. Nedávno právě upozornil diváky na článek v časopisu Time z ledna 1980 nazvaný Stamped for Precious Metal. Minulý týden nechalo zlato i ty nejzběsilejší posilovače zírat úžasem, protože opravdu, to je právě zpětně, jak říkám, růst o těch 34%, ale právě v té zlaté horečce v období roku 2008-2009 tam ten nárůst byl samozřejmě mnohem větší, tam byl právě ten násobek 25krát. Uvidíme, co samozřejmě bude, co očekává jako výhled. Mike Maloney věří, že navzdory nevýraznému výkonu zlata za poslední měsíce, což je začátek roku 2023, jsou základní faktory, které budou řídit býčí trh právě zlata. Navíc nevychýlený poměr derivátů ke skutečnému fyzickému kovu si pravděpodobně vynutí prudký nárůst fyzických cen v rozporu s papírovým trhem, o kterém jsem se bavil tedy i já, i do něj vlastně investuji, mám nakoupeno tedy část vlastně zastoupení komodit ve svém portfoliu i v pouze papírové formě, kde bohužel se tedy opravdu s tou cenou zlata, stříbra dosti manipuluje, proto doporučuji si poslechnout více z toho dokumentu. Centrální banky po celém světě si zřejmě dobře uvědomují důležitost zlata jako stabilního, spolehlivého a vysoce likvidního aktiva, které v tomto desetiletí zrychlily fyzické nákupy. To můžeme vidět zde na grafu, že opravdu centrální banky různých států opravdu navyšují svoji tedy zásobu, co se týká fyzické komodity, fyzického zlata, samozřejmě nejenom fyzického zlata. Co se týká banky JP Morgan, ta zase navyšuje, co se týká procentuálního zastoupení u sebe někde ve sklípku, ve skladě, v trezoru, zase zastoupení fyzického stříbra. Opravdu vidí, že ten deficit, proto doporučuji tu přednášku s panem právníkem, každoroční deficit, co se týká stříbra oproti vytěžení, to, co musíme dávat právě do různých produktů, je prostě vysoký. Je otázka, kdy opravdu se konečně z té ceny teď kolem 20, možná jsme klesli dolarů, se dostaneme na vyšší úrovně, kde vlastně kolem ceny 15 dolarů je vlastně cena, kdy se přestává dokonce i stříbro vlastně těžit. To je taková ta cena, kdy ty bohužel náklady převyšují výnosy, což je přibližně cena kolem 15 dolarů a je to rozhodně zajímavé. Takže to je tedy z dnešního videa všechno. Myslím si, že je to opět něco k zamyšlení, opět něco jiného než pouze investování do akcí, ale podívat se i právě na tu jinou stranu, jiná třída aktiv a opravdu na to, že nejenom centrální banky jako Fed, Evropská, ECB, Japonská centrální banka a tak dále, opravdu celkově státy opravdu hodně provádí kvantitativní uvolňování peněz, které tisknou, vlastně dostávají peníze do oběhu a to samozřejmě nám zvyšuje inflaci a právě by se zvýšenou inflací, zvýšenou krizí měla jít nahoru i právě cena těchto komodit, jako je zlato, stříbro, ten kov je trošičku více specifičtější, protože je průmyslový kov, takže tam je to spíše v tom, že když se začne ekonomika se rozjíždět, tak bude samozřejmě poptávka nejenom po této komoditě. To je tedy z dnešního videa všechno. Pokud se vám toto video líbilo, tak nezapomeňte dát like, tím tento kanál podpoříte, moc vám za to děkuji. Každý like moc pomůže, protože YouTube algoritmus bude potom více nabízet toto video novým sledujícím. Pokud máte jakýkoliv dotaz, rozhodně napište dole pod video do komentáře. Rozhodně napište, co si o současné situaci myslíte vy.
zda i vy máte ve svém portfoliu část strategie danou do komodit, ať už do fyzické komodity nebo do komodity papírové. Rozhodně napište, co preferujete vy. Já si myslím, že rozhodně je důležité mít ve svém portfoliu jak papírovou část té komodity, abychom mohli rychle portfolio rebalancovat, tak samozřejmě i tu fyzickou komoditu, kterou opravdu potřebujeme mít prostě v ruce, abychom ji mohli v budoucnu třeba za něco vyměnit. Pokud jste na tomto kanále nový, případně tento kanál už delší dobu sledujete, ale ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr, ať vám neuteče další nové video. Stále vás tady hodně, co tento kanál sledujete, za což vám moc děkuji, ale ještě nemáte odběr, tak si ho nezapomeňte zakliknout. To je tedy z dnešního videa všechno, mějte se hezky a budu se těšit u dalšího videa. Naschledanou. There's a company behind every stock. If a company does well, the stock does well. It's not that complicated. People get too carried away. And first of all, they try and predict the stock market. That is a total waste of time. No one can predict the stock market. When I own auto stocks, I want to know what's happening to used car prices. When used car prices are going up, it's a very good indicator. When I own chemical stocks, I want to know what's happening to the price of ethylene. These are facts.